Ahoj, vítejte u dalšího dílu Koronažurnálu a online deníku, který pro vás připravují mládežníci z křesťanského hnutí Upside Down. Já jsem jejich vedoucí a pastor Marek a vítám vás u prvního videa roku 2021. Tohle video točíme v momentě, kdy naši mládežníci dostávají vysvědčení, mají za sebou první půlrok a ten první půlrok tohohle školního roku byl pro ně opravdu naprosto jiný. Řada z nich vůbec nebyla buďto ve škole, řada z nich se musela učit online, museli být u obrazovek a bylo to pro ně velmi obtížné. A pandemie pro celou společnost přinesla velmi paradoxní situaci. Přinesla to, že se cítíme vyhnanci jako ve vlastních domech. Že se cítíme, že ten náš pokojíček je jakoby takové naše minivězení. Spoustu aktivit nemůžeme dělat, ale není to nic, co by bylo naprosto neobvyklé. Není to nic, co by bylo a co by vybočovalo z historie. A jestli se opravdu někdy cítíte, že jste takovým vyhnancem ve vlastním pokojíčku, nebo že jakoby žijete v exilu, tak máme pro vás dnešní zamyšlení. My si vždycky dáváme takovou challenge, dát jedno biblické mini kázání nebo zamyšlení do 120 sekund. A já vás poprosím, abyste se pohodlně usadili, abyste si se mnou otevřeli knihu Jeremiáš, kterou najdete ve Starém zákoně, 29. kapitolu. Budu z nich číst 3 verše a ukážu vám, co Bůh říká lidem, kteří žijí ve skutečném exilu. Co říká lidem, kteří žijou opravdu ve vyhnanství. A za sebou mám obrázek, který ukazuje Československou za dob komunismu. A tohle je ilustrace, protože my jsme tady kdysi opravdu žili v takovém vnitřním vyhnanství. A komunistická moc a ten aparát nás oplotil jak fyzicky, tak i mentálně, ale i on nakonec spadl. Takže já začnu teďka to moje zamyšlení a spustím to jako vždycky. 3, 2, 1, teď. První verš našeho zamyšlení najdeme ve 4. verši kapitoly Jeremiáše 29 a tam se praví: Toto praví Hospodin zástupu, Bůh Izraele, všem vyhnancům, které jsem odvedl z Jeruzaléma do Babylona. Stavějte domy a bydlete v nich. Vysazujte zahrady a jeste jejich plody. Berte si ženy a ploďte syny i dcery. Berte pro své ženy a své dcery, vydávejte za muže, aby rodili syny i dcery. Množte se tam, ať vás neubývá. To je zajímavý. Tak tady zjistíme, že ten Hospodin nějak dopustil, že ti lidi byli odvedeni do exilu. A přesto jim říká, hele, já chci, abyste žili naplno. Chci, abyste vlastně vytvářeli i nový život, abyste se starali o své domy, stavěli nový domy, já nevím, dělali i svatby, ženili se, vdávali se, starali se o své zahrady. Jinými slovy, to, co nemůžeš změnit, tak nezměň, ale to neznamená, že by si neměl žít život naplno. Ano, jsou tady nějaká omezení, ale to by tě nemělo zastavit v tom, aby si dělal jiné věci. A to si myslím, že je strašně důležité povzbuzení. No a tenhle ten verš a potom následují tyhle zajímavé verše, 11 a 12. Vždyť já znám úmysly, které s vámi zamýšlím, je Hospodinův výrok. Úmysly o pokoji a ne o zlu, abych vám dal budoucnost a naději. Když mě budete volat, půjdete a budete se ke mně modlit, vyslyším vás. Když mě budete hledat, naleznete mě, pokud mě budete hledat celým svým srdcem. Tohle je příležitost, kdy můžeme Boha hledat celým srdcem. Tohle je příležitost, kdy si můžeme připomenout, že Bůh má pro nás budoucnost, že má pro nás naději, že jeho plány o nás jsou skvělé. Takže tohle bylo naše zamyšlení. Já doufám, že vás povzbudilo a pamatujte, i tyhle hranice jednou padly. Jednoho dne skončí i spousta opatření, které se týkají pandemie. Nenechte se tímhletím zastavit a pokud byste chtěli vědět víc, tak v našem sboru na www.lifechurch.cz najdete celou 5dílnou sérii o životu v exilu, takže vás srdečně zvu na tahleta videa. No a doufám, že se uvidíme někdy brzy. Tady zase s náma, ahoj! Lajkujte, sdílejte, komentujte a buďte prostě spolu online, ale hlavně prosím, modlete se. Modlete se za lékaře, modlete se za vládu a modlete se jeden za druhého. Společně to zvládneme.